Vážení přátelé, vítám vás u svého dalšího videa. S vámi je Jakub Zíba a dneska se podíváme na hlavní rozdíly mezi ruským a českým vysokoškolským vzděláním a také se podíváme na Volgogradskou státní univerzitu. Tak pojďme na to. Po maturitě jsem nastoupil na Západočeskou univerzitu v Plzni. Nějakou dobu jsem se tam učil a až poté jsem odešel do Ruska. Mám proto osobní zkušenosti a mohu srovnávat. Hlavní rozdíl mezi českou a ruskou vysokou školou je systém hodnocení. Na českých univerzitách, pokud máte předepsanou zkoušku, vždycky na ní jít musíte. A už je úplně jedno, jestli jste na hodinách aktivní, je úplně jedno, jestli jste tam chodili nebo nechodili, vždycky na ní jít musíte a zkoušku splnit. Naproti tomu v Ruské federaci je takzvaný bodový systém hodnocení. To znamená, že v průběhu semestru v každém předmětu sbíráte body. Každý semestr je také rozdělen do třech takzvaných modulů. I na konci každého modulu se píše kontrolní test. Body si tedy dají získat tyto kontrolní práce, za aktivní účast na hodině, za referáty a tak dále. Pokud tedy v průběhu semestru nasbíráte dostatečný počet bodů, na zkoušku jít nemusíte a přesto budete mít předmět splněný. Na Volgogradské státní univerzitě je bodová škála od 0 do 100. Abyste splnili předmět alespoň na 3 nebo vyplnili zápočet, musíte nabrat minimálně 60 bodů. Od 71 bodů dostanete 4 nebo českou 2 a od 91 bodů dostanete za 5 nebo českou 1. A to je další rozdíl mezi vzděláváním mezi Českou republikou a Ruskou federací. V Rusku nejlepší 5 a v Česku nejlepší 1. Další rozdíl je tvorbě rozvrhu. Zatímco na českých univerzitách si student může, i když velice omezeně, sestavit svůj vlastní rozvrh v čase, kdy se mu to hodí, tak v Rusku určuje rozvrh vždycky pouze děkanát. Nikdy se vám tedy v Rusku nestane, že se vám budou překrývat dva předměty v jeden čas. I v Rusku nyní existuje bolonský systém vzdělávání. To znamená, že můžete postoupit i na bakaláře, magistra a tak dále. Jediný rozdíl tedy v tom, že bakalář tady trvá 4, zatímco v České republice pouze 3. To je spojeno s tím, že ruská základní škola trvá 9 let, ale můžete postoupit ještě na další 2 vzdělávání, co se počítá jako střední škola. To znamená, že po 11 třídách můžete postupovat na vysokou školu. Na rozdíl od České republiky, kdy musíte vychodit dřív základní školu, která trvá 9 let, poté jít na střední školu, která trvá 4 a až potom na vysokou školu. Další rozdíl, který je ale spíše subjektivní, je přístup učitelů ke studentům. Na českých univerzitách je učitelům prakticky jedno, jestli diplom uděláte nebo ne. Naopak tady se setkáte s přátelským a individuálním přístupem. Učitelé chtějí, aby studenti získali své vysokoškolské vzdělání. Studenty podporují v učení, vždycky, když potřebují pomoc, vždycky jim pomůžou. Dokonce i těm, kdo se fláká, dají možnost všechno opravit. Ruští učitelé jsou profesionálové na svém místě. Poslední rozdíl, než pohovořím o Volgogradské státní univerzitě a o tom, jak jsem se dostal na ruskou vysokou školu, je oslovování tituly. V ruském akademickém prostředí se tituly neoslovuje. To znamená, že i magistra, doktora, profesora můžete oslovovat jménem a očestvem. Naproti tomu v Česku se na tom velice potrpí a vždycky si musí dávat pozor, kdo jaký titul dostal. Mimochodem, nedávno jsem na jednom z českých liberálních a prozápadních webů četl, že je prý nebezpečné postupovat na ruské univerzity a že se tady ke studentům z Evropy chovají všichni špatně a nepřátelsky. Není to tak a nevěřte tomu. Všichni se tu ke studentům chovají přátelsky a vstřícně. A jak jsem se dostal do Ruska já a proč jsem si vybral právě Volgohradskou státní univerzitu? Na Volgu, jak se tady říká, jsem postoupil v roce 2020 přes ruský vládní program pro cizince. Rusko každý rok vyděluje několik tisíc kvot pro cizince z celého světa na bezplatné vzdělávání. I na Českou republiku tady připadá několik míst. Příjem na ruské univerzity v České republice uskutečňuje Ruský dům v Praze. Cizinec si vybírá svůj obor a stupeň vzdělání, který chce získat, a následně až 6 univerzit v různých městech Ruské federace. Já jsem si vybral obor cestovní ruch a již zmiňovanou Volgogradskou státní univerzitu, protože mě zaujala ze všeho nejvíce. A Volgograd je bývalý Stalingrad a velice mě lákal svou hrdinskou historii. A samozřejmě nejen kvůli tomu. Volgogradská státní univerzita patří k nejlepším v jižním federálním okruhu Ruské federace. Po tradici se rok 1980 považuje za rok založení, ale stavba začala pochopitelně dříve. Budova školy je v běžném stavu, učebny jsou podobné těm v České republice. Většina institutů a katedr se nachází v jedné budově.
Část učeben a knihovna se nachází ve druhé budově. Hlavní budova univerzity má tři šatny, kde si mohou studenti odložit zimní věci. Jsou tu samozřejmě i bufety. Kromě běžného učebního procesu univerzita pořádá různé výjezdní akce pro studenty, kulaté stoly, sportovní sekce. Existuje tu také dobrovolnické centrum. Univerzita se pyšní i unikátní muzeum kursantských pluků, kteří bojovali ve Stalingradské bitvě, nebo i muzeum historie univerzity. Je tu také mnoho míst, kde studenti mohou odpočívat nebo se připravovat. Dokonce i v takovém krásném vnitřním dvoru. S výběrem studia i univerzity jsem zcela spokojený a zcela naplňují mé očekávání. Všem doporučuji studium v Rusku i konkrétně na Volgogradské státní univerzitě.